Čaute lidi, tady Dave a zdravím vás při třetím epizodě naší série na Buzz Driver. V minulém díle jsem měl linku 35, teda 42 metrů na kvadrát a dneska si dáme kusit debit letišti. Takže jdeme na to. Takže toto je poměrně krátká, vás jako se bezpečně bez failů. Ale v mém případě řeknu, že to je bez failu, tak je to zaručené s failem. To jsem říkal. Hlavně tady se vždycky dá perfektně získat nějaký minutu tak. Je prostě, nejdete do jedního vzádu. Já vám říkám, že autobus jak vám ujede, že autobus jede ve 40, a on tam se ten zákon 38, ale jede až 50, to znamená, že vám ujel. To je de facto můj případ, a třeba tahle trasy, to je fakt na to tak dobře vyvěšená. Já vím, že stávce máte nejméně 5 sekund náskok. No já to vždycky ne, já to nevšimnu, no a strhne mi to bude. Nějak se snažím vždycky držet tu určitou rychlost. A tady, jsem nikdy nevěděl, protože vždycky radši jedu má rychle jako nevím proč, ale já jsem nikdy nevěděl, jestli to patří k tomu městu, nebo ne. Tak jako za překročení rychlosti mi to bude nestrává, ale mě tady jde o princip to, abych dodržoval ty předpisy dopravní. Konec konců si to dnes duchu do principistů. Takže jsem vždycky to nechtěl mu překračovat, ale jsem 50, ale ten kopec to vyjalo pomalu nebo sotva vůbec. Ne, prosím, ne, prosím. Díky bože. A to v tebe nevěřím. Jeď. Hi, policajt! How are you? What? Sorry. Nic, nebudu radši domovat anglicky, abych se ještě nestrapnil. Ta angličtina je poměrně dobrá, ale nedat mám anglicky, protože to vždycky stane, že tady normálně se stane, takže vždycky si něco říct, ale nevím prostě co. Jak se to řeknu. Tak radši budu mluvit jenom česky. Jdeme na poslední zastávku a tady jsem to hrál poprvé, úplně stál poprvé, což je březen 2011, myslím. Tady jsem se hodně pobavil, protože tam jsou pak na konci týhle dlouhý ulice, Parkway nebo New Avenue, přesně New Avenue, tomu jsem vždycky říkal, že New Avenue nevypadá, embargo ne, to nebudu spojovat s mapy, nic podobně. Tak vždycky to má takový legrační ukazatele. To je první ještě ne, kde mi to ukazuje iPod nebo starý město, ale teď za to samý. Dejme na červenou, ale pak já tam s tím green semaforem bude fakt docela dobrý. Že mi to dá na výběr, že mi to dá na výběr z hodně směrů. A nevím, měl jsem na oranžovou všimnu, to si to. Takže teď k tomu budu číst, to můžeme, kam můžeme jet. Buď můžeme jet na letiště, anebo na letiště, super nabídko, kdyby se nám to říkají dál. A nebo na letiště, anebo zase na letiště, ještě lepší nabídka. A nebo co nám ukazuje tam, letiště, alebo letiště. Takže vám ukazuju tam, abychom věděli. Já jsem se tady v toho hrál nějaký Angličan a mu si říkal, mohli. Já musím jezdit podle svýho prvnice působky sofa, protože já mám se jezdí jinak než česko na druhé straně. To mu dělal pravý fail. Ale myslím si, že když je to, ty nápisy jsou v angličtině, tak Angličan určitě má nějakou logiku, logické uvažování. Tak by to určitě zvládli. To si pište. No nic, co vidíme, pomocí vystupovou zkušku, že upoženeme restauraci na čas a dáme se na skóre, celkové úplně totál a ukončíme to taky na to. Jede, nula failu. No jo, vlastně jede. Ano, se mi díle přetáčí, změnil to pozad a změnil to pozad, protože mě to baví. Takže to je de facto všechno, na to načítání ukazuje autobus a příští
epičný. Epizodu si dáme linku číslo 26, bojte se bousky, tak teda ano. Takže a to si necháme pro další díl, takže bohužel se s vámi loučím a mějte se.